Nejprve se se vším seznamte. Podívejte se na počítačově vytvořený plán instalace a zjistěte, kam je třeba umístit všechny konstrukční prvky topení. Označte si umístění termostatu ve výšce asi 1,5 metru nad podkladem podlahy. Termostat musí být chráněn před přímým slunečním zářením a průvanem. Vyvrtejte do zdi 65 mm otvor pro instalaci standardní elektrické krabice pro termostat. Pod termostatem vyvrtejte dvě díry co nejníže nad betonovým podkladem. Veďte elektroinstalační trubky od těchto otvorů k místu, kde bude termostat. V případě betonové zdi vyřízněte kotoučovou pilou obrysy kanálku a beton mezi nimi pak odstraňte sekáčkem tak, aby bylo možné kanálkem vést elektroinstalační trubky. Vyčistěte podklad podlahy vysavačem, zkontrolujte, zda jste odstranili veškerý prach. Naneste na podklad základní penetrační nátěr. Doporučujeme základní penetrační nátěr T2 Reflecta PFX. Tlustým fixem si na podkladu podlahy vyznačte smyčky topného kabelu. Dbejte na dodržování správné rozteče a směru kabelu. Je to nutné pro správnou instalaci. Protáhněte elektroinstalační trubky krabicí a instalujte krabici do zdi. Protáhněte podlahový senzor elektroinstalační trubkou. Nezapomeňte nasadit krytku na konec elektroinstalační trubky. Přilepte elektroinstalační trubku pro senzor k podkladu mezi dvě smyčky kabelu. Lepidlo naneste podél elektroinstalační trubky nebo v kapkách s odstupem 3 až 5 cm. Proveďte test izolačního odporu při minimálním testovacím napětí 500 V. Doporučujeme testovací napětí 2,5 tisíce voltů. Výsledný odpor musí být větší než 100 miliohmů. Výsledky testu zapište do protokolu o uvedení do provozu. Protáhněte jeden konec topného kabelu s vyslou elektroinstalační trubkou až k termostatu. Upravte si začátek kabelu pro připojovací sadu. Odřízněte vnější plášť na konci kabelu v délce asi 120 mm. Potom uvolněte a rozmotejte opletení. Provádějte to v klidu a pečlivě.
Odstraňte vnitřní izolaci v délce 110 mm. Navlékněte na oba vodiče a opletení malé smršťovací trubice. Trubice zahřejte pomocí horkovzdušné pistole. Nasaďte velkou smršťovací trubici a pomocí horkovzdušné pistole ji zahřejte. Potom ji jemně stlačte mezi vodiči pomocí kleští. Vraťte vše zpět do elektrické krabice. Pomocí pistole naneste na podklad několik kapek lepidla a přilepte topný kabel k podlaze. Pro lepší upevnění kabelu použijte více kapek lepidla. Zatočte kabel a veďte jej zpět. Vede-li topný kabel okolo překážky, například toaletní mísy nebo umyvadla, může vést těsně vedle ní, aniž by hrozilo přehřívání. Pokračujte v pokládání kabelu až do konce. Dbejte na to, aby konec kabelu nebyl pod sprchovým koutem a aby byl alespoň 30 cm od odpadního potrubí. Předejdete tím vysychání odpadního potrubí a vzniku nepříjemného zápachu. Odřízněte konec topného kabelu, abyste na něj mohli nasadit koncovku. Odřízněte vnější plášť na konci kabelu v délce asi 40 mm. Stáhněte opletení a odřízněte 25 mm kabelu. Nasaďte ukončovací návlek tak, aby z poloviny přečníval z kabelu. Pro nahřátí použijte horkovzdušnou pistoli. Potom kleštěmi jemně stlačte návlek nasazený na kabelu. Tím kabel zakončíte. Přetáhněte opletení zpět přes stažený návlek. Zahřejte koncovku pomocí horkovzdušné pistole. Pomocí pistole na lepidlo přilepte konec kabelu k podlaze. Vypadá to dobře, že ano? Ale pozor, nezapomeňte provést další test izolačního odporu. Výsledky testu zapište do protokolu o uvedení do provozu. Nainstalujte termostat. Máte-li termostat nainstalován, zapněte napájení. Zavřete okna a dveře a po 15 minutách změřte proud. Topný kabel nesmí být při měření ničím zakrytý. Výsledky testu zapište do protokolu o uvedení do provozu. Hodnota proudu by měla být asi 37 mA na metr. V případě betonové zdi vyřízněte kotoučovou pilou obrysy kanálku a beton mezi nimi pak odstraňte sekáčkem tak, aby bylo možné kanálkem vést elektroinstalační trubky.